Dneska Mladá Boleslav, zápas opět velice nepříjemný, jak bys to zhodnotil? Tak bol tak jen nahoru dolů, jak se hovorí. Mali šance aj oni, aj my. Ku koncu zápasu jsme to doťahovali, podarilo se nám vyrovnať, ale bohužel tentokrát jsme v predĺžení neboli úspěšní. Z Boleslaví jste hráli také dvakrát v rámci letních hokejových her v přípravě. Byl dnešní zápas něčem jiným, nebo se hodně podobali? Myslím, že se to podobalo. Je to velmi kvalitný tým. Hrají dobře, jsou nepříjemní, jich plný vlád, takže nebylo to nič ľahkého. Myslím, že tento rok nás nečeká nič ľahké. Každý tým posunil, ještě každý má veľa síl, takže musíme se na každý zápas 100% připravit. Teraz nás čekají v podstatě zápasy obden, takže za dva dny máme šancu to napravit. Dneska máš dvě asistence, před týdnem se střelecky prosadil, takže boduješ, jsi zatím po individuální stránce spokojený? Jsou tam ještě, dajme tomu, že bodovo, hej, ale důležité, aby mančaft šlapal, aby jsme sbírali body do tabulky a hlavně, aby ta predvedená hra byla ještě o kus lepší, lebo ještě tam jsou nějaké hluché místa, na které musíme popracovat, ale sezóna je dlhá, myslím, že se to ještě sadá a čím viac zápasů budeme odohraných, tým větší chemie bude mezi nami. Jak jsi říkal, zase jste museli dotahovat, zase jste vyrovnávali v posledních minutách. Cítíš v tomhletom v týmu velkou sílu, protože už to bylo po třetí ze čtyř zápasů? Samozřejmě. Tým má obrovskou kvalitu, takže nič nezdáváme. Ty zápasy jsou v podstatě o gol, o dva, takže stále keď je čas a je šanca, tak tlačíme a snažíme se spravit s tým výsledkom, čo se dá. Chvála Bohu, se nám to vždycky podarilo otočit alebo vyrovnať a žiaľ Bohu, dneska byla Boleslav úspěšnější v predĺžení. Dneska přišlo zase přes 8,5 tisíce diváků, minule 9, v pátek nás čeká Sparta. Jak je cítit ta obrovská divácká podpora na ledě? Je to úžasné. Ako keď člověk vybehne ještě před zápasem na ten lad a vidí tu kulisu a co se tam děje, tak je to šiestý hráč na ledě. Takže my jsme strašně rádi, že ľudia chodí, že fandí a budeme se snažit jim robit radost. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.